Fotbalisté Mladé Boleslavy si mohou začít pochvalovat příchod Lukáše Magery. Nový boleslavský útočník dal totiž v prvním soutěžním zápase hned 2 góly. Boleslav i díky němu vstoupila do pohárové Evropy vítězně. Ve druhém předkole Evropské ligy porazila islandský celek Thor Akureyri 3-0. Třetí gól přidal ve druhém poločase Jasmin Ščuk. Radovat se tak mohl i nový boleslavský kapitán Jan Chramosta. Já myslím, že jsme odvedli poctivý výkon. Soupeře jsme k ničemu nepustili. Škoda, že jsme dali jenom 3 góly. No. Já osobně jsem tam určitě měl nějaký gól dát i ostatní kluci, ale myslím, že 3-0 je slibný vývoj pro nás. Já si myslím, že jsme viděli utkání s očekávaným průběhem. Na základě informací o tomto mužstvu i vlastního pozorování jsem byl přesvědčený, že to právě takový průběh bude. Takže houževnatý soupeř, bylo to o trpělivosti, o dobývání. Samozřejmě o kvalitě ve finální a předfinální fázi a o střílení nějaké té branky. Myslím si, že jsme ten patřičný tlak na soupeře vytvořili, měli jsme hodně standardek a určitě bylo otázkou času, kdy se prosadíme. Skončilo to 3-0, zdá se to být jako v tuto chvíli jako bezpečný výsledek, já jsem vlastně o tom skoro přesvědčen. Ale určitě soupeře nepodcením ani na Islandu. Důležité je, že jsme dostali branku, což je samozřejmě takový bonus navíc. 3-0 je velmi dobrý pohárový výsledek. Odveta na Islandu by tak měla být už jen formalitou. Hrát se bude ve čtvrtek 26. července.